nejenom ve hraném filmu, ale také v dokumentech jsem vystupoval jako moderátor. Tenkrát se tomu neříkalo moderátor, to mělo, to byl konferenciér nebo prostě někdo, kdo to vypráví. Moderátor je nové slovo. No a to si ani moc nepamatuju, které filmy to byly. Vím, že to byla, byl to film o nové generaci, to bylo někdy také ještě v době, když jsem byl na konzervatoři, a film o čase a takové nějaké krátké filmy. Ale potom, a to je moc zajímavé, pak jsem šel do angažmá do Plzně po konzervatoři a když jsem se vrátil, tak jsem točil několik filmů hned po sobě. Bylo to tím, že v realistickém divadle, kde jsem byl angažovaný, tam jsem hrál velké role a tak si mě vybral Vzteklý do Temna, pak si mě vybral, kdo to byl, Sekvenc do Traktoristky. To byl takový film poplatný své doby, ale role to byla hezká. A pak přišel Slepice a Kostelník. No tak to byl film, který byl s Vlastou Buriánem, že? To má pro mě obrovskou hodnotu. My jsme to točili na moravském Slovácku a bylo to velmi autentické. A já jsem v tom hrál takového milovníka, jedna z hlavních rolí to byla, Pěknica se jmenovala. A tak jako tam jsme přijeli a byl tam už právě Vlasta Burián, Ota Korbelář a Štěpničková, Sajmlová tam mě hrála, tenkrát to byla taková hvězdička, tam mě hrála partnerku.